V této části se podíváme na práci s jasem, kontrastem a obecně si něco povíme o expozici. Když se podíváme na tyto dva obrázky, druhý, tak už na první pohled můžeme vidět rozdíly. Na tom obrázku vlevo máme až příliš přesvětlený celý ten obrázek, hlavně tu oblast té budovy, kde tady ztrácíme i detaily. A celkově nám to ubírá na pozorovatelné kvalitě. A v pravé části opět máme druhý opak, že máme naopak málo světla a nějaké části jsou až příliš tmavé. Jo. Jak to asi vzniklo, tak co na to má vliv, tak celkově vliv, jak vidíte, na tohle má světlo. Respektive množství světla, které právě dopadá na světlocitlivý čip při procesu zvaný expozice. Jo, takže to vzniká při pořizování fotografie. Vlevo jiným názvem můžeme říci, že je obrázek přeexponovaný, takže příliš mnoho světla na něj dopadá. Kdežto obrázek vpravo je podexponovaný, takže typicky asi byl focen v noci a jediný zdroj světla nebo přirozeným zdrojem světla zde byly žárovky někdy v podvečer. A takže to jsme se dostali k expozici jako takové, že vzniká vlastně při fotografování. Kromě množství světla, které vlastně dopadá na ten světlocitlivý čip, tak hraje roli i doba. Jo? Takzvaná expoziční doba nebo expoziční čas, který bývá vlastně ve zlomkách sekund pouze. Jo? A celá ta velikost vlastně toho otvoru, když fotíte, nebo když byste fotili tím objektivem, tak vlastně se reguluje clonou. Jo? A zde ještě tady máme takový pojem, který jste se mohli, když fotografujete, setkat, a to je clonové číslo, což je vlastně nějaký poměr ohniskové vzdálenosti, jo, toho objektivu jako takového, protože má nějaký vlastně, je to nějaký průměr otvoru a objektivu jako takového, no. Obecně tady můžeme říct, že čím je clonové číslo větší, tak tím je výsledný obraz více zacloněný. A tedy menším v průměr otvoru. Tak, nyní se podíváme tedy na nějakou práci. Otevřeme si GIMP. Dané obrázky zkusíme opravit. Tak cest, jak na to můžeme udělat, tak je více. Nejprve si ukážem si jednu ze základních, takže záložce barvy. Máme zde možnost tedy jas a kontrast, kde tedy můžeme sami přidávat, po případě přidávat, ubírat jas a kontrast. Jo, můžeme vidět, když přidám moc kontrastu, po případě zase málo, jo, že se ztratí ten obraz. Rozdíl u jasu, jo. Teď už máme silně přeexponovaný. Jo, tak tady můžeme to upravit. Ještě zde je možnost rozdělit náhled, tak můžeme vidět i jak jsme vlastně upravili ten jas. Jo, ta pravá část je upravená, takže levá část je upravená. A pravá je ta původní. Jo. Kam můžeme přidat, že jsme přidali tedy kontrast, aby, protože jsme říkali, že obrázek má příliš jasu, tak přidáme kontrast a můžeme vidět ten rozdíl
je hodně znatelný. Je tady na ty ceduly, hlavně na té budově. Na těch tmavých místech to samozřejmě tolik nepoznáte, ale také to jde poznat. Máte tady další různé možnosti. Blending, to jsou různé druhy. Jo. A zde mám normální. Můžete si tady proklikat to různé možnosti, jo, které slouží tady pro nějaké nahrazení barev a všeho možného. Můžete nastavit samozřejmě i krytí, takže průhlednost. Já potvrdím a máme tedy obrázek upravený. V druhém případě, kdybychom chtěli opravit druhý obrázek, tak buď na to můžeme jít stejně, nebo tentokrát použijeme vlastně takzvaný úrovně neboli histogram. Jedná se tedy o jeden ze základních nástrojů, který se vám určitě bude hodit při opravě vlastně obrazu jako takového. Můžeme nejprve ještě, než začnu ručně se v tom trošku šťourat, tak docela dobře fungují možnost automatické opravy. Jo. Ono to závisí na kanálech, ale o tom se budeme bavit příště. Samozřejmě zase obnovením výchozím, jako u každého nastavení v GIMPu si můžete resetovat. Takže jedná se tedy o graf, jak vidíme, graf jaksových četností a my si můžeme ho sami takhle upravit. Si musíte, akorát si upravujete ten. Jo, takhle ho trošku vysvětlíme. Máme zase rozdělit náhled a můžeme vidět, že tentokrát ten rozdíl je mnohem více znatelný. Samozřejmě na těch světlech se nám to trošku podepíše. Máme potvrdit a tímto jsme tady spravili ten obraz. Další možnost ještě, jak aplikovat tyto změny, tak je samozřejmě aplikováním pouze určité části nebo výběru. Já když si tady vyberu čtverec, tak já samozřejmě můžu změnit třeba ne, pardon, stíny jas to ne. Jas a kontrast. Můžu změnit pouze ve výběru. No, to se nám typicky bude hodit, když třeba budete vyřezávat nějaké fotky, které třeba budete chtít přidat nějakou fotku do výsledného obrazu a pak zjistíte, že je třeba příliš světla oproti ostatní části, tak vy si ji pouze označíte a můžete si ji vlastně ručně takhle upravit. Jo. Funguje to na výběr, Ctrl D zase ruším. Tak to bylo vše k práci s jasem a kontrastem. Na závěr ještě můžeme podívat na křivky, což je jeden z dalších nástrojů, který nám může docela pomoci. Já jsem ho zapomněl zmínit v minulé části, jsme se bavili o barvách. Tak opět máme tady nějaký, můžeme aplikovat tady na kanály, já to nechám aplikované na jas. A se podívám. Jo, tady si můžete buď manuálně upravovat, protože to je nějaký nastavení jasu. Možností tady máme, si můžete proklikat, jo, naštěstí barev necháme. Jo, teďka to aplikuju na celý obrázek. Jo, a ona se mi to samozřejmě o to víc aplikuje na ten
obrázek, který je aktuálně tmavší, protože pracuji s tou hodnotou, jakou aktuálně mám. Těch možností tady je spoustu. A tady bude taky někde automatika, si nejsem jistý. Ve Photoshopu jako takovým je, ale tady ji zatím nevidím. Tak je tohle nějaká jedna z možností. Jo, takže tyto nástroje jako histogram a curves, neboli křivky, určitě budete využívat při jakékoliv opravě obrazu. Tak to bylo vše.